večer. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji, určitě. V úvodu bych rád řekl, že jsem byl produkcí upozorněný, že mezi diváky je jedna dáma ve vysokém stupni těhotenství. A kdyby byly jakýkoliv komplikace, tak ji tímto vyzývám, ať dá vědět, já to odrodím. Bude to moje páté dítě. Dámy a pánové, trošku mě vzrušilo, že naši poslanci neschválili ten veřejný registr smluv, což je taková jednoduchá hračka, která vlastně tím vědomím, že se to zveřejní a můžete se na to podívat, i když proč bychom se na to dívali, ale už to samotné vědomí vlastně by mělo tlumit jaksi některé roupy při rozkrádání těch státních rozpočtů nebo některých zakázek. Mluvilo se o tom asi 3 roky, rekonstrukce státu to navrhla, politické strany řekly, že to vítají. No a teď došlo na hlasování a ČSSD, část ODS a část lidovců hlasovali proti, neprošlo to. Skandál nesnesitelný. A pak je druhá věc, ty daně, jak navrh premiér, oni teď před volbama přijdou s celou kopou fantastických nápadů. Jedna z nich je, že teda se zvednou daně. Já teda osobně mám pocit, že mám daně 90%, ale nepovažuji se za asociála. Snažím se na daně nemyslet, když je platím, ale když přijdu do nemocnice třeba, jak si říkám, ještě, že platím daně, mají tady ty zařízení a tak dále. Ale co mě fascinuje opravdu, že oni uvádí, že máme všichni rovnou daň 15%, a ono to vypadá, že teda všichni platí stejně, i když ze 100 tisíc platíte teda 15 tisíc a ten, kdo vydělá 10 tisíc, tak 1500, ale ono ani to není pravda, jak jsem se dočet, aspoň odborník z Price and Waterhouse a druhý byl analytik spořitelný, vám vysvětlí v článku, který jsem četl v Hospodářských novinách, že to se takhle nedá, protože součástí daní jsou odvody, slevy, máme tady solidární příplatek 7% pro ty, co vydělávají hodně. Zkrátka, když to všechno sečtete, tak žádná rovná daň neexistuje, protože slevy, úlevy a podobně má každý jiný, podle toho, jestli je žena, tej má děti a tak. Čili místo 15%, tady ta nejvyšší daň dneska je 32%. A to, co pan Sobotka navrhuje, jak píšou pánové, který tomu na rozdíl ode mě rozumějí, by vedlo k tomu, že by byla až 39, až 43. A on to argumentuje tím, že musíme jaksi zvětšit tu nerovnost, že ty, co mají hodně, platí málo a ty, co mají málo, by tím pádem měli lepší možnost nějakých služeb. Podle těchto parametrů máme nejmenší nerovnost v Evropě, pokud jde o zdaňování. Takže já, když jsem si tohle přečet, tak jsem pochopil, proč pan premiér blahé paměti prodal OKD za babku.